Tak čau lidi, já jsem Fireball a vítám vás u čtvrtýho partu hry Minecraft a modpacku. Teď to bude zase trošku lagovat, protože jsem to před chviličkou zapnul. Nemám meč, ten si vemu. A my si jdem, jak jste viděli v minulém partu, tak já jsem ještě pak něco kutil. Teď nevím co, už si nepamatuju. Ale někam jsem sem dával nějaký sur, tyjo, tadyhle. Takže musí dvě tyhle a ještě jsem měl někde ty tyčky. Jo, tadyhle dvě. Jo, mě bude stačit vlastně. Tyve, co to je za lagy zase? Vůbec nevím, co se dneska s tím počítačem děje. Jednou mi to zašlo takhle hnusně trhat. Tak, a my půjdeme zabít toho kokota, jak jsme tam měli, tamhle, tak, takže se tam jdem na něj kouknout. No, dneska to asi prolezu do konce tuhle tu pyramidu, prolezu všechno, co se dá prolézt. Tady jsou nějaký koně. To jsme viděli minule a vytěžíme tam ty glowstony. Taky. Nevím, z čeho se dělá tohle. Jak se to jmenuje vůbec? Stone bricks. Což by vůbec nebyl špatný domeček. Jo, a ještě tady máme ten obsidian. Ale oni jdou po mně, ty zevlíci. Tam totiž někde ještě nějaký spawn, kterýho jsem si nevšiml. Určitě, že? Aha. Creepři. Nebouchej. Nebuď blbej. To je hovado. To je hovado. Ještě to nemůžu zničit. Úplně teda. Trošku tomu dali, ale... Kdyby blbežci, kde jste jako? My jsou tam nahoře asi. Takže potřebujeme někudy... Hej, tak to je debil, ne? No, tak to jsem v prdeli. Ještě jsem u sebe moc toho neměl. Ty vole, on mě tam šťouchne. To je kokot! Hej, no viděli jste to? Je blbě. Ani stopky jsem si nezapnul. Ty vole... No tak to je idiot. Prostě jsem nečekal, že mě takhle střelí ze zadu. Vůbec jsou zákeřní jak svině. Samozřejmě půlka toho věcí to tam schořelo, ty vole. Proč já jsem si neudělal vlastně ten kýbl s vodou, ty vole, abych to tam eliminoval. Tu lávu. Jsem taky dobrý kokňoun. Kde po mně, vole, zase. No, něco máme, no. Jo, zrovna ten meč, vole. Ty kokot. Nic. Já jdu domů a zlikviduju tady tu blávu. A mě tady nebaví. Děláme si kýblík. Trošku to tady pořešíme s tou lávou, ať nás to tady neotravuje. Hlavně si musíme udělat opět meč, že? Protože mi musí schořet zrovna ten nejzdravější. Jo, my nemáme zase ty klácátka. Si děláme pár. Tak a teď já si asi nepamatuju, kde jsem měl to železo, že? Tady ne, tady. Tyve, proč to takhle laguje do pytle? Co jsme ztratili? Krumpáče máme dva. Než nám bude stačit jeden. A uděláme si ten kýbl. Tak. No, jinak jako dneska... jo, to jsou tyhle, aha.
Ono to totiž nevypadne, to kulatý. Máme tady někde jakoby stavební materiály tady, že jo? Tak, já se tam jdu zase kouknout teda. Kulový. Jo, a vemem si odnikať vodu. Akorát, že voda... Jo, voda je támhle. Tak tam si naberem vodu. Postupně zlikvidujeme tu lávu, ať nás tam neotravuje. Jinak dneska v plánu mám určitě dokončit průzkum té pyramidy, vyzabíjet tam všechny ty šuliny, co tam jsou, teda páci jedni. Ty, už jsem tam byl znova, viděli jste to? To by bylo fakt nemilé. Nemusím mít všechno, no. Tak. Tak to by nám mohlo stačit. Tady už snad to úplně nebezpečný nebude. Ještě nemám jídlo žádný, že jo. To mi tam taky schořelo krásně. Předpokládám, ano. Samo sebou. Jako obsidianu je tady dost. Takže budeme mít aspoň z čeho dělat. Všechno možný, ale my se to nedru nepotřebujeme, že jo? Ale potřebujeme to na všechno možný, no, takže. Takže tak jako tak se nám bude hodit. Tak to nevím, jak je možný tohle, že se stalo. Už nic, už je to dobrý. Tady je ještě jedna kostička lávy. Tak, my jdeme nahoru a pustíme tam tu vodu na to. Tady nás zase střelí ten zevl. Jo, tady je. Aha, ty jsi idiot, viď? Kam jsi skočil, jako? Jsi zabil? Jo. To je debil. Ty vole, ty jsou super inteligentní, tyhle ty frajeři. To jídlo by se nám hodilo, ale nějaký no. To jsem neudělal zase moc chytře teda. Parádně. Tak. Láva zmizla. Maj klid. Tak další. Tady zmizíme taky. Tak. Trošku bezpečněji se cítím hned. Tak dobré. A jdeme dovnitř zase. Tady někde se nám to hemžilo. Já jsem zase ztratil, odkudy jsem šel nahoru. Tudy se jde sem. Kudy jsem to šel nahoru? Tady někde byly schody, ne? Vevnitř? Nebo ne? Tady ne, že? Tamhle ten creeper. Jo, tamhle. Jasný. A vypadá to, že si tady spawnou normální hovada. Takže tudy jdeme nahoru. Na do vyššího patírka. Tady koukám, že toho je zase plno. Tyhle borečků. Nekrej se, stejně ti to nepomůže. Aha, tady se jde ještě někam. Viděli jste to, jak vole se mu hejbala hlavička? Dobrýle! Kreten, to je kreten. Já tady nemám jídlo, že ne? Mám chleby. Je musí jich 10.
A jdeme zpátky. Hej, tak jako... To jsou faily dneska zase. Mně je špatně. Běž. Ty vole, borec kostlivec, že je tady. No jo, no. Pojď do mě, uber mi co nejvíc, vole, ať mě tam zase zabijou potom. Debil. To tam zrovna stojí, vole, u toho ten kostlivec, že? No. Tamhle je taky nějaký frajer nahoře. Ten nějaký tady bude obtěžovat určitě. Za nedlouho. No on neumí běhat po schodech. Nazdar. Boom. O, nic neudělal, jednu kostku zničil. Chů jeden. Tak, já se musím dostat tamhle nahoru, sebrat věci. Opět. Kudy já jsem to šel? Tudy? Doufám, že tady nebude hned za rohem. Ten frajírek, vole. Je tu. Už mě kropí, vole. Už mě kropí. Tak, chcípni. A ten nějaký zase úzkej pro změnu. Tak. Vždycky jsem mu dal napít. Jo, to je díra zpátky a kam vede tohle, jako mi řekněte. Jo, to je na tyhle ochozy. Jo, jasně no, tudy jsem šel. Ty jsi debil, viď? Tu máš. Tady to vypadá, že jsou nade mnou všichni. A tam je ten bosák, ty vole, ten mi dá. Jo, tady je portál. A knihovna, hele. Takže horší je, že tady je to řešení trošku formou bludiště. Jo, a enchanting. Tyhle, tady bych si mohl udělat baráček, že? Z toho. Akorát nevím, jak to tady funguje s tímhle... spawnem těchhle buzerantů. Ne... Upaž se, vole. Enchant tady moc nejde, protože tady není tolik knihoven asi, ne, okolo. Nebo jo? Je, dost. Jenom do 20. levelu, jo. To není moc. Každopádně se musíme nechat vyléčit. Tak co, kuci? Jste. Ty blbečci jsou blízko, ale. Jo, tady ten frajer hlavní někde, že jo? No ty jsi debil, pavouk, ty vole. Hej! A dost, ale. Ty vole, ten bude mít výdrž asi, co? Kretének. Tak, buďte v klidu, vole. Hovňousové jedni. Jsem si měl možná udělat ještě... Kej smáty. Ještě jsem si měl udělat nějaký brnění asi, ty vole. No tady ho jebat, ty vole, na tomhle s tom vyvýšenom. To nevím, jestli je zrovna Co to je? Zombí kostlivec? Jo, on vlastně nemá zbraň, tak on neumí jinak, že? Tak co ty? Ty vole, ten dává, vole, za 3 srdíčka. Hej, on se nedá zabít tímhle? Si ne, že? Do nich střílej! Ty hovado. Nejdou dovnitř, že? Pojď, po jednom, Aleši, po jednom. On je vyvolává, ne? Jestli mi ten meč dojde, vole, tak to bude fakt pěkný. On je vyvolává, ty vole, tyhle.
No, tak farma už je. Nevadí mi. Já můžu zmrzkat takhle za rohem. Nemůžu, vole, protože on vyleze zase. Smrt. To je smrt. Je, on mě netrefí. Jo, už jo. Kolik jich máš v té zásobě, ty zjeve? Ty zjeve. Ty ve, už chcípá, ale. Už chcípá. Už má polovičku. Hej, tak. Pojď, tedy. Dáme si to okolo jinak teď. Změna trošku. Neumíš předstřelovat, viď, ty hovado, teď chcípneš za to. Se on je nasaďuje furt jako dokola. Hej, a dost? Chlapci, já umřu. Nechte mě, chvíli mě nechte. A ty vole! To bylo těsný. Protože po mně nikdo nejde. Teda doufám, že tady není nikdo za rohem, vole. A jsou tam nějaký nadrženci. Jo, to je Enderman. A nasraný ale. Na mě. Asi zřejmě. Ten creeper jde po mně, hele. Proč po mně jdeš? Můžeš mi to vysvětlit? Toho Endermana teďko trošku nechápu, proč po mně jde. Proč je namíchlej. No to je jedno. Tak šup. Já až se vyléčím, tak to zase zapnu, ať tady nemusíte asi to. Nebo já nevím. Tady nic není, že? Ne. Já jdu na něj, vole. Prostě ho dám už. Teď už to snad půjde. Pojď. No pojď. Ježíš Maria. Hej, ale jako dost zkušeností je tady, no, z něj. Ty debile, už umři, vole. Jo, je mrtvej. Diamant z něj vypadl. Ty vole, já nemám to. Jo, 4 diamanty. To není špatný. A melouny ještě. Že my nemáme meč. Tam je ten Enderman nasraný asi. Na mě. Tam máš sekírkou. Buzno. Tak. Paráda. Já se kouknu nahoru. Ten snad už by to mohlo být v klidu, ne? Ne. Tak. Další mrtvok. Tady jsou nějaký další, hele. Diamantáci. No pojď se mi s tím natáhnout jednu, ty. Frajere. Dobré. No a to by mělo být všechno. Teď bychom měli nějak vyšplhnout nahoru, tady. A tam možná něco bude. Doufám, že tam není ještě jeden ten frajer. Ty vej, tady nic není. Tady něco? Ne. A tady to byl fakt pěkný barák, no. Tak, glowstone máme. Nebo glowdust. To nám bude stačit. A mě ještě něco nahoře třeba? Úplně nahoře, myslím. Mohli bychom se tam nějak kouknout, že jo? Nějakým šplhacím stylem. Hm, tak ne. Že on tam nevyleze. Zevloid. Sem jo. Tak. Něco tam bylo. Jo, pochodně. Hm. Jsou mi hovnoplatní. A tady by byl fakt pěkný barák, no.
Ale zase, když už mám baráček postavený tam, tak to tady nebudu nechávat. To se tady s tím teda pišlat nebudu, ale ty každopádně ty diamanty se hodí. To se fakt hodí. Tak, já teďko zjistím teda, co by tady ještě mohlo být, asi nic, že jo? A jako nebylo tam toho moc, jako že by tam byly nějaký speciální věci nebo něco takového, ani prd. Tady je obsidiánu všude dost. Byl jeden zombík. Glowdustu je tady dost, nebo glowstoneu teda. Jo, já jsem si vlastně chtěl udělat to, že? Jakoby osvětlení z glowstoneu doma. Takže si nějaký natěžím. Tady nechám vždycky takhle. Jeden asi nahoře. Je to tady trošku osvětlený. A použiju si to na osvětlení doma. A udělám si co nejdřív ten transmutation table. Si to můžem když tak duplikovat. No, a to je všechno, co tady asi zmůžem, no. Vypadá to teda tak aspoň. Zajímavý zvuk. Je takový úplně, že mi z toho bolí hlava teďko. Dobré, tak jo. Tady je hned pod tím láva, že jo. Skla je tady dost. Všeho je tady dost teda. Kromě nějakých vzácných věcí. Tady to nefunguje prostě, já nevím proč. Super. Tak jo, tak to bychom měli. Já si udělám... Ty vole prase, ty jsi mě malem hodil do té lávy. Tak já jdu domů. Tady zabiju gelík. Kolik potřebuješ ran jako? Tak. Zabili jsme gelík, jo, ještě si vymažem ty... Ale ne, kde to bylo? Marker? Ne, tadyhle. Tyhle si vymažem. Jej, co to dělám? Tak. Ty vole, dobré lagy. Běhneme si domů. A uděláme si nějaký ty glowstony. Kdybychom měli osvětlení doma. Koukám ty, že mi to zabralo 20 minut díky těm dvou smrtním blbejím. To jsem fakt jakoby nechtěl, ale... Bohužel prostě... Přišlo to, no. A brzy se vrhneme na farmy. Ale vlastně jakoby ono teoreticky bych je nepotřeboval, ale mně se líbí farmy, když tady mám zvířátka nějaký a tak. Je to škoda to nevyužít. Ono se to všechno dá jakoby duplikovat nebo vytvářet tom transmutation table, ale... Každopádně jako drahokamy z těch, teda diamanty z toho frajera, ty se hodí, no. Tady mám zvláštnosti, tady mám semínka. Pírka nemám nikde ještě? Asi ne, co? Tak kam to dáme? Sem? Asi jo. Kuře. Si rovnou upečem. Tohle máme docela dost. Jo. Já bych si mohl udělat co nejdřív ten crafting table. Crafting table 3. Jo, na to Jo, ty knihovny jsem si chtěl udělat. Vzít tam odsaď ještě. Takže já se tam ještě vrátím a pak až budu mít ty knihovny a ty enchanting tably, tak se vrátím, jo? Takže zatím. Tak jsem zpět. A máme spoustu knížek. A hlavně spoustu knihoven si můžeme udělat a ještě máme ty enchanting table 2, takže možná, že to tady někde vytvořím rovnou už tady,
tu knihovnu bych mohl udělat teoreticky. Takže já si jdu vytvořit. I proč mám tak málo FPS? Co se to s tím kompem děje? Vůbec nechápu prostě, co to je, ty vole. Najednou to začalo prostě jít pomalejc všechno. Já jsem si chtěl udělat vlastně crafting table, že jo. Ty vole, hezký to je, pěkný, jo. Eňo, něňo. 20 FPS, ty vole, paráda. Jsem si vůbec ten crafting, no, vlastně ho musel. Knihovny, jasně. Těch budeme potřebovat dost. Jaj, no to ne. Jú, to je hezký, jak se to pěkně to... máme málo toho. Dřeva, že? Použijem všechno, co máme, no. Tohle dřevo, myslím, ne tamto. Knihovny tady. Já nevím, kolik jich potřebujeme teda, jo. Asi 30. Možná, že jo, možná, že by to stačilo bohatě. Zkusíme. Kolik to bude potřebovat, aby jsme měli maximální level. Všichni, že já to nebudu moc dát tadyhle úplně nahoru. Tu pochodničku dáme pryč. Právě nevím, jaký záběr to má, jestli to půjde takhle. Ty lagy mě fakt jakože štvou. Mi řekněte, kde mám ty knihovny. To se dává někam do toho crafting table nebo co? Jo. Co to je? Fire rod, jo? Co to je? To je kopí? Jakože zapálení kopí? Brutální. To asi když do něčeho jebnu, tak to chytne, ne? Ne? Ne. Tak to nevím. Co to znamená, ale každopádně lagy máme solidní. Stopky už nám hlásejí, že je konec. Ale já to tady ještě trošku takhle jakoby dodělám, tu knihovnu. Takhle. Já teda doufám, že to bude takhle stačit. Ale mělo by. Teoretiše. Ještě 4. Jo, já teďko vlastně, ale když tam něco dám, že jo. Jo, tak to bude, prozatím to bude max, dost jako, no, prostě stačit to bude. Já ještě dám takhle, tak, a vlastně je to všechno, co máme. Kolik tam máme, maximální 40. Paráda, stačí, bohatě. Tak, s těma lagama je to hnus, vím to a nelíbí se mi to, ale nedá se nic dělat. Takže já si to zase naházím zpátky do truhly a u dalšího partu se uvidíme a pořešíme něco dalšího. Uděláme konečně asi ten transmutation table, ať ho máme a můžeme se hnout někam. Dobrý, takže díky za shlídnutí a u čtvrtýho, ne, u pátýho vlastně partu, jo, se uvidíme. Takže, čau.